dáme gól. Dáme gól. Sa presviečať o to, že futbalová krása je prchavá, pretože sa z pamäti stráca rýchlejšie ako pocit z výsledku a víťazstva. Uvidíme pády na kamennú dlažbu priateľského zápasu, na ktorej sa už rozbili predstavy mnohých. A tak sa pýtam, kto sa bude vznášať na mesačných vodách svojich snov, kto sa dostane do extázy a do vytrženia vo chvíľach pravdy na schodoch slávy. Vítam účastníkov fandov, futbalu, rodičov a zahraničných hostí medzištátneho priateľského zápasu medzi športovým klubom Lišeň Brno a telovýchovnou jednotou Družstevník Lakšárska Nová Ves. Predstavíme si zostavy mužstiev. Za športový klub Lišeň Brno nastúpia hostia v tejto zostave. S číslom 77 Kocourek Lukáš. Číslom 8 Hotový Hinek. Číslom 10 Blažek Adam, číslom 18 ako kapitán Vyšváder Petr, číslom 11 Surka Tomáš, číslom 9 Sedláček Martin, číslom 12 Sedláčková Jana, číslom 7 Winter Adam. Trénerom mužstva je Vyšváder Peter a vedúcou mužstva Surková Ivana. Za telovýchovnú jednotu Družstevník Lakšárska Nová Ves nastúpia v tejto zostave. Číslom 9 Vala Daniel ako kapitán, číslom 7 Apolen Lukáš, číslom 14 Haršány Šimon, číslom 13 Vilém Adrián, číslom 1 Zoják Román, číslom 10 Haramia Richard, číslom 2 Furuc Jolantán, číslom 11 Vilém Adam, číslom 12 Vyšváder Krištof, číslom 8 Blaho Damián, číslom 4 Maďara Sebastián, číslom 3 Rusnák Samuel, číslom 15 Furo Sebastián a číslom 6 Soják Patrik. Trénerom mužstva je Hrus Miroslav, asistentom Vyšváder Rudolf a vedúci mužstva je Funka Jurák. Hlavným arbitrom tohto stretnutia je Radován Vala. Prajem vám príjemný športový a futbalový zážitok a hlavne nezabudnite pozbudiť našich mladých hráčov, z ktorých vyrastú hviezdy futbalu, ktoré nás budú raz reprezentovať. A na záver by som chcel poďakovať obci Lakšárska Nová Ves, futbalovému klubu, ako i rodičom, ktorí sa postarali o tento rozlúčkový zápas tejto sezóny. Thank you.
Číslo 9, Sedláček Martin. Kluci. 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 Číslo 13, Vilém Adrián. Dík. Číslo 18, Vyšváder Petr. Číslo 10, Harami a Richard. Běžte tam, co dají, které poznáš. Číslo 7, Vintr Adam. Páňo. Číslo 14, Haršáni Šimon. Kluci. Tak já jsem to dělal, ježiš. Číslo 10, Blažek Adam. Kluci. Dík. Pojďte sem teda, hoši, co to dá. Hoši, pojďte sem, co to dá. Číslo 12, Švábery Krištof. Ty znamená. Já byl, já se si dělal. Okej. Číslo 12, Sedláčková Jana. Číslo 11, Vilém Adam. Když jsi vypadl, tak byš tam, ale já jsem dál. Číslo 11, Sunka Tomáš. Ráda si, že jsem nedal gol. Číslo 2, Furu Zilatan. Tomášku. Počkej. Víš, dobrá nauka. Číslo 1, Sojak Roman. Číslo 8, Hotový Hinek. Já s nimi už nebudu. Zatím dvě to všetci dali? Jo. Peťo. Číslo 9, Vala Daniel. Jsem Daniel, to dávám vždycky, to dám já. Pojď, Marťo. Číslo 9, Sedláček Martin. Hej, zatím oba poslím, dobrý. On to teďka poslouchá. Pojď, dej to. Číslo 13, Vilém Adrián. Bylo, nebylo. Váňa! Ada. Číslo 7, Vintr Adam. Tak zda. Aďo, tak bys zapytil. Mazlím tam. Kdo od nás ještě? Ktorý tam nedali? Čo si nedali? Číslo 1, Sojak Roman. Číslo 10, Blažek Adam. Ještě od vás, byli druhé, všetci dali druhé kolo. Ne, ještě oni. Pojď dál.
Číslo 12, se vlastně to nedali. Proč to dáváš tak jak já? No, nekopej to vzduchem, stačí pozemě k tyči, tak moc kopej. Tak to třeba. Číslo 11, Sonka Tomáš. Všetci jste byli druhé kolo? Jo. Dobr, tak vás je brankary. To bylo do večera. Já jsem nedal. Nedal, takže Roman, pojď ještě druhé kolo. Roman už vyjíl, Roman už vyjíl. Dobre, tretie kolo. Posuneme. Takže to jsou dvaja. Tuto vzal neslejte. Ty si dal? On dal. Takže dobre. Takže my jsme traja a vy jste piatia. Tak. Tretie kolo. A dále. Tretie kolo. Danko. Číslo 9, Bala Daniel, úspěšný. Nedá. Číslo 8, hotový Hinek. Číslo 13, Vilém Adrián. Jsi jediný kapitán. Ještě Roman. Nedá. Číslo 9, Sedláček Martin. Tak Danko zostal jediný. A Romanom? Ještě Roman či dá. Romanek, dá. Číslo 1, Soja Roman. Zas poslední. Takže vy traja ještě. Ať už pojď. Nedá. Hezky blok. Číslo 10, Blažek Adam. Číslo 12, Sedláčková Jana, úspěšná. Nedá. Číslo 11, Sonka Tomáš, úspěšný. Čtvrté kolo. A dostáváme se do čtvrtého kola, začíná Vádaně v číslo 9. Však dáme se chvíli, půjdeš od polky. Poslední čtyři. Nedá! A úspěšný byl číslo 9 Daniel. To si zasluží potlesk. Číslo 10 takisto úspěšný Blažek Adam. Číslo 12, Sedláčková Jana. Číslo 11, Sonka Tomáš. Dostáváme se do pátého kola. A začíná hráč číslo 9, Vala Daniel. Dostane medailu Kocourek Lukáš. Číslo 77 Kocourek Lukáš. Číslo 8 Hotový Hinek. Číslo 10, Blažek Adam. Číslo 18, jako kapitán Vyšváder Petr. Číslo 11, Sonka Tomáš. Číslo 9, Sedláček Martin. Sedláčková Jana. A číslo 7, Vintr Adam.
Pokud nějakou nechceš, tak ji tu nech, já ji pak s ním. A dej si tam to kukuřici, jo? To je dost toho, doneseme ještě. Máš dva?